Chirurg Tomáš Šebek, který s lékaři bez hranic způsobil v zemích jako Afganistán nebo Jemen. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Co teď z vaší zkušenosti prožívají ukrajinští lékaři? Asi to samé, co jsem prožíval já spolu s mými kolegy a mý kolegové dále na místě prožívají ve všech těch místech, kde válka běží někdy mnohem dál od nás, než je ten současný konflikt na Ukrajině. To znamená nedostatek personálu, nedostatek času, nedostatek materiálu a obrovský množství pacientů, kterým se musí věnovat, musí prioritizovat. Nepochybně tam běží systémy triáže, které jsou vždycky velmi složité, psychicky náročné. Takže vlastně všechno, co si dovedeme představit, nejhorší je skoncentrováno do míst, kde zřejmě místní zdravotníci ošetřují místní lidi. Zdravotníci, lékaři a zdravotníci, kteří jezdí s lékaři bez hranic ven, tak jsou vlastně jako připraveni na tu svoji časově omezenou misi. Vlastně plus minus tušíte, zvlášť s nějakou zkušeností, do čeho jdete. Ukrajinští lékaři, kteří normálně pracují prostě v nemocnicích, na klinikách a tak dále, se najednou dostávají do takového improvizovaného prostředí. Jak se na tohle dá, dá se na to vůbec připravit? Jak se to nás zvládnout? Připravit se na to dá do určité míry tréninkem, studiem, přípravou, cvičením. Říká se těžko na cvičišti, lehko pak na bojišti. Otázka je, jak vlastně na to mohli být ukrajinští zdravotníci připraveni. Já ten systém neznám. Věřím ale tomu, co teď jako Ukrajina ukazuje celému světu, že i ten zdravotnický systém a zdravotníci se zřejmě velmi rychle adaptovali a adaptují na ten současný stav, ale musí to být, musí to být ukrutné. Čistě technicky, lékař nebo zdravotnický personál, který celou svou pracovní kariéru pracuje na řekněme, relativně standardních onemocněních nebo prostě dělá standardní jako mírové úkony vlastně, tak najednou může dostávat na stůl střelná zranění nebo prostě zranění tlakovou vlnou po výbuších a tak dále. Dá se tahle ta změna bez nějaké profesní přípravy nějak absolvovat? Já si myslím, že určitě existoval na Ukrajině i před tím konfliktem oddělení urgentní medicíny. Starali se vlastně o takovéhle pacienty, ale v mnohem menší míře. Máte-li mírové podmínky, tak máte zajištěnou přednemocniční péči, máte zajištěnou celou logistiku, proudí informace, máte zajištěný tým, máte personál, máte vlastně dostatečné vybavení. Teď se to všechno jenom jako v čase extrémně zahušťuje. Dá se očekávat, že chirurg, který dělá plánované výkony, je schopný se velmi rychle přeorientovat na tu urgentní medicínu, ale ona to není jenom otázka toho jediného člověka, to není one-man show, ale to je prostě celý systém. A ta logistika je v tom naprosto zásadní. Když nemáte prostě vybavení, tak můžete nad tím pacientem s tím nožem v ruce akorát tak zaplakat, protože třeba vám budou scházet anestetika, nemůžete prostě provést anestézi, To jsou ty asi nejčernější scénáře. Předpokládám, Tomáši, že vlastně my se díváme těmi fotografiemi zejména do velkých ukrajinských měst, kde prostě ten provoz zdravotnických řízení byl jaksi dán někam do podzemí prostě a tak dále tak nevím jestli jste někde venku zažil něco podobného No, myslím si, že v těch válečných konfliktech, které se bohužel jako na světě dějí a někdy, jak jsem říkal, i mimo naši pozornost, tomuhle věnujeme velkou pozornost, protože je to blízko nás, tak jsem něco takového zažil. Já s tou v úvozovkách výhodou, že jsem tam byl jenom na velmi krátkou dobu, ale pracoval jsem s týmy zejména vlastně místních pracovníků, lékaři bez hranicou postavení, jejich páteří jsou místní lidé, kteří třeba v Afganistánu v tom konfliktu žijí dlouhá desetiletí. Samozřejmě ti lidé se na to adaptují a jsou schopni pak podávat neuvěřitelné výkony. Je to ovšem medicína, která je zcela mimo naše evropské nebo západní chápání, protože vlastně v každý den moment musíte být připravený na další a další vlnu pacientů, na které opravdu třeba už nemáte materiál, nemáte personál a vlastně nikdy nevíte, kdy to přijde. Orientujete se pouze na akutní chirurgické výkony a tak dále.